špatně čtete rotace, tak i od Jinda Manuše. Je minimální. Pokud vůbec nějaký neskutečný. A Šach matchball využívá velmi zkušeně. Nakonec tedy 12-10 a 3-0 pro Jinda. Tak Polanský hraje neskutečně sám. Až teď, po tom, co Jevhen Prištěpa pokazil poměrně nahraný balonek, 11-9. Hodně větší šanci uspět. Teď měl velkou smůlu Blinka. 11-9 nakonec v nejkratším možném čase poráží Novida, takže nemá pryč. 12 setů, pokud dobře počítám. Teď jsme viděli tu dynamiku pohybu Manuše Šaha. A poprvé v zápase, že by zahrál banán? Proč ne? Vyšlo to absolutně dokonale. 11-9 vyhrává třetí set Manuš Šach, celkově 3-0. A Havířov vítězí 3-1, posílá tedy sérii do rozhodujícího utkání, které se bude hrát příští týden.